tu funkčnú finanční funkci v organizaci. Jo. Že ta finanční funkce, a to myslíme v tom zmysle, že v té organizaci je někdo, kdo se tím zaoberá vůbec a dokáže nějakým způsobem ovplyvňovat tu firmu tak, aby ty principy byly dodrženy. Jo. A toto je prvá taková úvaha, kterou tam máme, je, že aby vůbec finanční funkce v tom širokom pojímání, aby lidi ve firmě vlastně vůbec dokázali rozhodovat s tím vědomím a rozhodovat se mezi těmi rozličnými zájmovými stranami, s vědomím toho, jaký to má vliv na firmu celkově, tak první, co potřebují si vybudovat něco jako ekonomický informační systém organizace. A tím nemyslíme zrovna IT. Teda. No. Tak ekonomický informační systém, si představte, že to je prostě taky nějaký balík, nebo prostě nějaká oblast, v které se sbírají rozličné data o transakcích o firmě. Znamená, že nebudou nějaké si data, transakčné, vystaví fakturu, zaplatil fakturu, tam si pípnul do pícháček, že odešel, že přišel, všechny možná data, které se jako keby týkají toho, co se v té firmě děje. To bude pak jako keby celé, to všechno bude v tom ekonomickém informačním systému. Budou finanční i nefinanční ty data. Jo. A aby si ľudia v organizaci dokázali nějakou keby představit, co se tam děje, tak na ty surové data se pozerať můžu, ale moc toho mudrý nebudu. Jak potřebuju z toho nějaké si výstupy. A výstupy budou, nazvíme to, pohlady s rozličnými kukátkami. Kukátko pohled na tom, že na ty data, podle nějakého si jako keby výberu, jak to tam bude vypadat. A některé z nich, z těch kukátek, budou kukátko, kterému se hovorí finanční účetnictví. Kukátko finančního účetnictva je, jak vypadají vlastně jako výstupy finančního účetnictva? Co to je finančního účetnictva? Jestli někdo dokáže to. Podvojné účetnictví. No podvojné účetnictví zejména pořizuje ty data někde. Jo? A ten výstup z toho podvojného účetnictví, které ve firmě máte, to, co dělají účetní obvykle u vás, jsou jakési výkazy, to bývají. Jo? Tohle jsou výkazy, ještě stále jsou růžové? Nevím. Asi jo. Takové ty růžové výkazy, které většina z vás nikdy neviděla teda. Které podepisuje statutární orgán a obvykle se predkladajú štátnym orgánom, najčastejšie daňovým. Jo. Je to výsledovka, rozvaha, příloha, vrátane cash flow. V každém prípade obvykle se robia raz do roka. Hej. A jejich jediný význam je v tom, aby ste splnili zákonnú povinnosť, či sa niekedy odovzdávajú na obchodní registri, teda tam měli by se. Ne všichni to dělají teda. Nevím, jestli to děláme, nevím. No, asi jo. Tak to je finanční účetnictví. Účetnictví je první pohled. Komu je určeno ty výkazy z toho, ten pohled? Koho pohled to je na tu firmu? Které zájmové strany na to koukají? Kouká na to stát. Kdo ještě jiný na to kouká? Konkurence. Ano, tato často i vytváří teda, nebo mění. Auditor, někdo kouká, někdy to koukají banky. Někdy to taky chtějí. Někdy velký dodavatelé. Jo, konkurence, jsme viděli. Nebo to jsou, když koukají na ty zájmové strany, tak to jsou ty všechny banky z firmy. Jo. Finanční účetnictví je pohled pro externí uživatele. Neboli to jsou informace, které vy publikujete na nástěnku. Všichni se kouknete, jak jsme na tom. Jo?
Cože? Jak se nám daří, nebo jak se nám nedaří, to je téměř jedno. Jo? Ale je to hlavně pro vnější uživatele zvenku. Jo? A taky druhý pohled na to je pohledem něčemu, čemu se říká manažerské účetnictví. Jakého pohled na firmu? Cože? Manažeři, lidi, kteří je vedou. Neboli to je pohled na výsledky, nebo na ty data, které probíhají na transakce, tak, abyste dokázali řídit firmu a rozhodovat se. Jo. Máte ve firmě manažerské účetnictví? Ne. Jo. Jo. Někde bude. Manažerské účetnictví je cokoliv, co potřebujete po rozhodování. Kalkulace je součást manažerského účetnictví. Boli, ono to má takový hezký velký název, ale víceméně jsou to všechny možné pohledy na tyhle data, které vám pomohou rozhodovat. Jak si ho nastavíte, je úplně na vás. Jo. Jak budou vypadat tyhle výkazy, to je do velké míry dáno zákonem. Jo. Tam je řečeno, kde, co, jak máte udělat. Finanční účetnictví. Tohle je úplně ve vaší rukou. Jak si to nastavíte na vás, hlavně, aby to podporovalo vaše vlastní rozhodování. Jo? Ne, že si to necháte nastavit SAPem. Promiňka to teda. Ale jako rýpol jsem si, to je pravda, ale je to tak. Jo? Ne, že to necháte nastavit někým jiným hlavně. Jo? Tohle to je uživatelný. Jo? A to je finanční manažerství. No, teď ještě možná taková úvaha, tak pak tam ještě jako keby jeden pohled na ty data, to je pohled přes daňové. No, já si budu ale odporovat, jo? No. Protože však máš BVčko a BVčko jsou i výkaznictví, které si dělá na tvoje vlastní přání. Ano. To jsou individuální. Ano. No. Ano, ale nesmíte si to nechat nastavit lidmi z OSAPu, jo? Musíte nastavit sami. Ano, já tomu rozumím, ano. Je tam bebečko, jo. Nesmíte to znát standardní, potřebujete ty, které se vám hodí. No, ale možná pojďme dál. Nebo nesmíte jít na to, že by se vám něco hodilo a řekli se, to by bylo strašně drahý to tam nastavovat. To dělat nebude. Další pohled je pohled daňové účetnictví. Co je smyslem daňové účetnictví? No, ano, ale když ho děláte, tak co potřebujete zjistit? Tady výsledkem je základ daně. Tady potřebujete zjistit základ daně. Tady potřebujete zjistit, tady i tady vlastně by mělo kdyby z toho vypadnout, jak reálně vypadá firma. Jo? Tohle z realitou nemá nic společného. Ne, ale fakt ne. Jako. No, tam jsou prostě položky, jak hovorí, některé jsou daňově uznatelné, některé jsou daňově neuznatelné. Já nevím, pozvete obchodného partnera v Rusku na jednanie, státe si večeru, 10 stakanov vodky. Je to náklad, ktorý potrebujete k tomu, aby ste uzavreli obchod? Je. Neboli patrí to, ako keby patrí. Ponížite si o to zisk váš? Áno. Ponížite si o to daňový základ? Ne. Ne, jo. Tohle jsou jako keby takové položky, které jako keby jedou, no, to tahle je hodně viditelná. Tam se pak dají dělat nějaké věci, jakože. Co děláte, abyste mohli jako keby večeři dát do nákladu daňový? To je ubytování. Jo, to je ubytování, to je pronájem salonku, cokoliv. Jo. Ale ne, že bychom vás chtěli na to navázat, hej, ale jako je tam ta možnost nějaká. Jo, ne, ale tak tady jsou i větší položky, jako já nevím, se dělá rezerva na těžkou údržbu a některá je nebo není daně uznatelná a podobně. Jo. A neboli když tady bude výsledek nějaký na konci, to nazvám jako HV, hospodářský výsledek, a tady bude hospodářský výsledek, jaký bude mezi nimi vztah? Ano, z dlouhodobého hlediska by se měli rovnat. Když vezmeme to časovou radu dlouhou, tak by se měli plus, minus rovnat.
Jakože v jednom roku se to může měnit, tomu dojde možná proč. Jo. Ale vlastně je to, vlastně jsou to stejná sada čísel, akorát jiná struktura pohledu. Jo? Ten manažerský struktura pohledu, abych podle toho mohl řídit, tak to většinou mám v takovém detailu, který je potřebný pro mě. V tom prvním případě tam naopak ten detail moc velký není a je to jasná struktura, aby se v tom vyznali podle šablony externí uživatelé. Jo. A zároveň taky ani nechci pouštět do toho, aby mě viděli do nějakých detailů. Tohle nechcete, aby viděla vaše konkurence, že jo? Nesmí to vidět, jo. A tady jako výsledkem je daňový základ teda. To z? Naopak, nevadí. A tak tady jako rovnost není, jo. A ani nechcete, aby viděla teda, jo. Cože? Já říkal něco, že výrazně nižší, jo. Výrazně nižší. No, a tak teda je tam ještě, pak ještě tam existuje jeden pohled, jak vám to bez komplikujem. Ten pohled je, kam na kreslit to jedno. Někteří z vás jsou součástí nějakých mezinárodních uskupení a velkých firm. No, nevím. Štěpánka je, no, tak kde si to vidí. No, a pak to je účtovnictvo, které běží, je pohled na ty data, to je pohled na data. Kterému se říká podle mezinárodních finančních standardů IFRS nebo US GAAP nebo jaký jiný GAAP, z kterého taky vidí nějaký hospodářský výsledek. To je taky pohled finančního účetnictví, ale podle jiného standardu, tady to je podle českých, tady to je podle mezinárodních. Pozor, budou se lišit. Velmi výnimočně budou rovnaké. Znáte takový ty veselý zprávečky, jak se blíží ty uzávěrky a tak, že Československá obchodní banka podle mezinárodních standardů hospodala se ztrátou 1,5 miliardy. Tři týdny na to se objeví Československá obchodní banka podle českých účetních standardů dosáhla zisku 4,5 miliardy. Jo. A jsou to ty samé čísla, ty samé výsledky a je to jenom proto, že podle těch mezinárodních standardů oni musí mnohem opatrněji oceňovat nějaký rizika, který tam mají zabudovaný a musí zohlednit všechny možné nepříjemnosti, které by mohly nastat, k čemuž vás ty český standardy tak tvrdě nevedou. Jo. Což vlastně jako keby ta hlavná zpráva, co z toho vzniká, je, abyste měli v hlavě, že účetnictví není jedno. Jo. Ty pořízené data budou víceméně nějak pořízeny. Faktury budou vystaveny, mzdy budou spočítané, odpisy budou nějak vypočítané, možná trochu jinde tady a jinde tady, ale to je jedno. Jo. Ale jako ty data jsou jako keby víceméně transakční ty stejná. Tohle jsou různé pohledy na tu samou realitu, kterou ta firma má.